co právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví. Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Fredeho. Každý čtvrtek v jednu na Rockzone 105.9. Skladatel, textař, zpěvák, frontman skupiny Tři sestry, Lufaránek Hagen. Ahoj, hezký odpoledne. Ahoj, za pár let, jestli jsem počítal správně, budou Tři sestry čtyřicátníci, 40-letou kapelou. Takhle je to myšleno, ty jsi napsal hromadu textu nejenom samozřejmě pro Tři sestry, ale pro spoustu významných lidí. Co pro tebe znamená slovo rutina? No, to je v dobrým slova smyslu nějaká aktivita, na kterou si člověk zvykne a kterou pak vykonává dobře, jo. Takže jako rutina, to říká moje babička třeba, když, jak jsem byl městský dítě a na kole jsem směl jezdit jako malý jenom na vesnici, a jednou jsem mám byl pod autobusem, ten to pak vyprávěl bábám, ten autobus, že jsem musel dát kafe v cukráně, a říkali, Franta Moravců byl pod autobus. A ona říkala, já jsem jel za nějakým tím Ivem, nebo kdo to byl, a ona říkala, no jo, ten je z města, ten má tu rutinu. Jakože měl rutinu, že věděl, že autobus musí, jo, chce dát pozor, rozlížet se a takový věci, jak to je rutina, která je užitečná. Pak může, takový, když už je jí moc, tak se to stane jako řemeslem, což je ale furt dobrý, jako to řemeslo je dobře, když je dobře vykonávaný, ale už ta rutina není jako, že by tam byly nějaký ojedinělý kousky, tak to rutině spíš jako nejde dohromady s tím. Tak já jsem to právě myslel hlavně směrem k té textařině, což je samozřejmě nelehká disciplína, a tak mě zajímal samozřejmě názor tvůj, jestli právě tam ta rutina není spíš překážkou, není na obtíž. Tak člověk prostě spadne do nějakých zajetých kolejích a na těch textech se to třeba může projevit? Hele, to já nevím, to musí zhodnotit někdo třetí. Já myslím, že jako je tam nějaká rutina v tom, jak to probíhá, že si tu písničku poslouchám a něco mě už napadá na ní a pak si k tomu sednu a napíšu to nahrubo a pak si to naspívávám do toho a tam poznám, kde to sedí a kde ne, až si to opravu a poškrtávám. A takže ten proces je rutina, ale jako témata, že bych řekl jako tak, teďka vemu kalendář a budu říkat třeba o tom, že je pondělí, to ne. To no musím... právě, jestli to není potřeba nějak kořenit, nebo si to zpestřovat, to znamená, že třeba si jednoho dne třeba řekl, abych načerpal nový témata, tak třeba někam vyrazím, spousta autorů třeba cestuje jako tomu, aby jako nasávala jako... No to je dosti jiný... zoufalý. No, říkám, co jsem slyšel. Poměrně negativní vztah k cestování, protože takový cestování, který by se mi líbilo, tak to bych musel mít jako hodně času a vyloženě vybírat podle toho, kde nejsou lidi, kam nejezdí a mimo sezóny, protože takový to masový přesouvání za atrakcema, jak tam vydupávají chodníčky na těch památkách, tak tam to vím, že nikdy nepojedu na žádný, kdyby mě zajímali, tak z tohohle důvodu ne, ale že to, jak říká Lao Tzu, že k moudrému přijde svět okénkem do světničky, volně parafrázu, že jako stačí být na místě, což zase náš kamarád inženýr Želva v Ivanech říkal po vzoru Jacka Kerouaka, že on napíše knihu na místě, jak sedí v té hospodě Ivanský. Takže mě je bližší na místě. Jasně. To musí přijít k člověku. A mimochodem je důležitý, nebo se minimálně hodí, aby textař četl knihy? To si myslím, že tím to začíná všechno. Aha. Myslím, že tak jako čte a rozvíjí fantazii tou četbou a sám si vymýšlí nějaký příběhy. Nemusí to být dlouhý, protože neřekli jsme, co čte. On může číst poezii, může se naučit dokonce takový ty věci, jako je jamb a trochej a daktyl. Ale to, já v tom vůbec nejsem honěnej. A já to píšu tak nějak jako, jak mi to dobře zní a tak od cizích textů, cizích zpěváků, písniček, myslím tím jako převážně českých, to frázování a ta čeština, jak je. Na Myšíkovi jsme vyrůstali, který měl Kainarovi básně mnohdy, takže tam jsou jako krásný slova, velký, který ale zase tam pro náš styl muziky se to nehodí, protože se to téměř nerýmuje, nebo když jo, tak velmi složitě a ta hudba se dělá k textu. Já jsem zvyklý jako text dělat na hudbu, která je 4-4-6, jo, to jsou prostě formy a musí se to rýmovat ideálně, to prostě jako, jako říkadla Vladovi, tam je rytmus úplně mě nejbližší. Já jsem zmínil to, že ostatně každý to ví, o tvém psaní právě i pro známá
jména vlastně českého showbiznisu, bych tak jako nazval, což mě vždycky fascinovalo, že vlastně člověk, který se pohybuje, aspoň že v mých očích, v tak, jako v punkovém a rockovém prostředí v těch osmdesátkách, vlastně tím pádem i zásad jakoby undergroundu, najednou začne psát pro lidi z mainstreamu, jak prostě tohle pankáče, fanánka vůbec napadlo? Vzpomněli si jako na ten moment poprvé, nebo někdo prostě přišla nějaká nabídka? No ono to tak šlo postupně, protože jak jsem se motal po tom vydavatelství, po tom monitoru, protože jsem neměl co dělat mezi hraním a tak jsem neviděl, co za sebou, tak jsem vysedával s holkama a popíjel jsem kafe a zvanili jsme a s Vladimírem Kočandlem jsme taky povídali o té muzice a vůbec občas jsem objevil nějaký interpret a tak. A vlastně Vladimír Kočandr mě podpořil v tom, že bych mohl zkusit i pro někoho jiného udělat text nějaký a vlastně první byl single Pavla Vítka v roce asi 92 a tam jsem si vyzkoušel něco úplně jiného vlastně, že to byla muzika pro mě nezvyklá, jiný frázování, byla to klidná písnička, taková jako opravdu romantická, což jsem taky nedělal, tak to bylo jako těžký, ale šlo to, nakonec. Jiný témata taky samozřejmě jsou tam a to asi, jak mě bavilo psát, tak tam byla možnost zkusit něco jiného, než být pořád na tom písečku svým. No a postupně jsem samozřejmě nabízel i dál, samozřejmě z toho byly nějaký peníze, které byly dobrý v té době, kdy jsme začínali hrát a nevěděl jsem vůbec, co mě bude živit, jak, jako, nemohl jsem říct, jako já budu jelat jenom sestci, konec, nic. A bavilo mě to bylo jedno s druhým. No a takhle vlastně jsme se dostali k sobě s Michalem Davidem a dělali jsme Lední reví Princezna Zmrzlina, která snad pak nakonec nebyla ani, ale tam jsme udělali asi 12 písniček do příběhu a to byl zárodek toho vlastně, když pan Borovec onemocněl a byl jasný, že nedopíše Kleopatru muzikál, takže mi Michal zavolal, už měl zkušenost se mnou, takže jsem to převzal a pak jsme spolu udělali 10 muzikálů během asi 15 let a byla to moc dobrá doba, protože tam je to zase něco jiného, jak je tam příběh danej, který já bych měl zpracovat tak nějak, aby se tam ty hrdinové ukázali. Prostě je to naše zpracování i samozřejmě ruku v ruce s režisérem, který tam má ty obrazy, vidí a zaplní je těma lidma. Takže ten příběh románovej, dejme tomu mušketýři, se musí sesekat do té podoby. I ty charaktery se trochu, samozřejmě nemůžou se změnit, že by byl D'Artagnan zápornej, ale to už je pak na mě, co já jim tam dám. Takže občas se mi podařil i nějaký fórek tam, což je takový jako... No nicméně, ale tenkrát, jako na tom začátku, to muselo být jako nelehký, až jako tvrdý, ne? Třeba dneska se tomu říká sociální bublina. Prostě to tvý okolí, jako jak to přijalo, prostě kolegové z kapely a vůbec to podhoubí, ve kterým si se pohyboval. Kolegové z kapely se s tím nějak tak smířili. Některý mě zavrhli, v hospodě mě zavrhli, některý ty pravověrný, protože jsem jako zradil. No. A no, tak to se nedá nic dělat. Takže přešlo se mávnutím ruky. No, to se takovou mávnutím ruky ne, ono to zamrzí, ale nakonec to by člověk zůstal nezamražený a nemohl by nic dělat, protože oni ho chtějí vidět tak, jako to bylo, jako mně se stávalo v těch 90. letech, jsem pocítil, že nejdřív jsme byli strašně dobrý objev, dokud jsme byli chudí a jakmile jsme začali prodávat desky a už nám ten kritik nemohl koupit pivo, jako s tím, že budeme vděčný, tak jsme najednou byli komerce. Jo, to je takový měřítko podivný. No to samozřejmě pravdy šprochu trochu, ale jako komerce. Komerce je obchod, tak to znamená, když se něco prodá, tak je to komerce. Pak je negativní ten nevyřčený význam toho slova, že je to podbízející se tomu trendu, jo, že komerce je něco, co prostě chtějí ty lidi, takže budou holčičky chtít, aby byla zpěvačka na vysokých podpacích a zpívala La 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 Láska, takže to začne dělat ten člověk, že se do toho nutí. To nebyl nikdy náš případ, my jsme zpívali pořád ošklivě, protože jinak neumíme, o věcech, které nejsou mainstream, ale ty desky se prodávají naštěstí, ta parta naše je tak široká a dorůstá stále, že to funguje, já jsem tomu rád. Jako. Mm-hmm. Není to mainstream, ale je to podstatná složka společnosti, nejsou to vyvrhlové, je to prostě, jsou to ty třeba, kteří zrovna živějí pivovary a ne ty lidi, co jsou v reklamách, co si dají třetinku na půl spaní, když přijdou z práce. Jo. To jsou ty lidi, kteří vypijou 10-15 piv. Mimochodem, ještě jenom v rychlosti k té textařině, sleduješ jako nějaký mladý nový autory český, jako registruješ někoho, nebo do tě naposledy zaujal
svojí textařinou. Neptám se na interprety, protože to je interpret, ono velká spousta lidí si to vlastně nepíše, že jo, nechá si to psát od někoho. Jestli se ti někdo vybaví, jestli vůbec tě to zajímá? Hele, já to ani ne, jako, že bych potom nějak pátral a co mě zaujalo spíš z druhé strany, tak to byla věc na pumpě, kde tomu neuniknu, já jsem většinou od médií dál, tak tam vždycky něco hraje. V nákupním středisku a na pumpě hrajou rádia, a to je takový, aby to mají pocit, že člověku lépe, když slyší rádio, tak to tam hraje. A tam byla věc nějaká, si obraz a já tvůj rám, už jsme se potkali, tak jsme se našli. A ty zpěváky, když jsme se potkali, tak jsme se našli. Bylo to tak škaredý hrozně. A tam by mě zajímalo, kam tenhle ten autor textař jako na to chodí. Jo? To je z té druhé stránky, jak by to být nemělo. No. Ale zase to je komerce, protože se to líbí zřejmě, když to hrajou v rádiu. Teď je to, mimochodem, pardon, docela otevřený téma, takový to vlastně, je to na téma jako toho frázování, jak teďka ta nová generace těch umělců začala jako frázovat jakoby jinak, vlastně tak jako víc anglofoně, nebo jak to jako správně nazvat. No. A oni i do toho hlasu dávají takový to, jako, že mají doma štěňátka a koťátka, takový jsou jako... No, vady, regulárně jsou do toho přidaný jako, vady řeči. Jako takový, že jsou jako takový fajn. Jako, to mě taky zaujalo. No, trendům člověk asi neužíče. Ne, tak to je jenom to jsem spíš takhle zaslech. Jinak určitě jsou nějaký, ale já vlastně nevím ani, jako, já už jsem v důchodu, takže... Není potřeba to sem. Ne. Tři sestry a synové, František z Braníka, je vlastně jako aktuální přírůstek do diskografie. Je to dílo inspirovaný Frantou Sahulou. Vyšlo to v podobě alba s 28 písněmi, doufám, že jsem se tady dobře zapsal, a taky knihou. Napadlo mě, neříká si to i o nějaký další formáty ve smyslu třeba natočení filmu, nebo ten muzikál ostatně, neleželo něco takového na stole? Tak něco mezi tím jako divadlo. V podstatě celý mi to přišlo jako takové, že by se to dalo jako hrát na divadle. Ten muzikál, ten má zase takový ty formy, že je to spojený s těma velkýma produkcema a zase to musí líbit široké masám, aby mohli na to jezdit autobusy, což nevím, jestli by František Sahula přitáhnul, ale ten příběh je takový, že se to může stát každému. Ta kostra je toho hledání sebe sama a pokus v nalezení v příklonu k církvi, k víře. A právě ta církev s tím souvisí, že tam je pak odklon od církve a s tím jako ztráta i víry. A nakonec nalezení víry bez potřeby církve, což je takový jako... No a to lidskou nezajímá, protože nějaký recenzent psal, že je tam, že až otravuje, jak je tam moc náboženských témat a řečí o Bohu, tak když někoho otravuje, tak to jako, to je mi líto a já jsem to nemohl udělat tak, aby to tam nebylo, jasně. Když to je o tom, že jo. Navíc je to i moje celoživotní otázka, jak to je vlastně, a myslím, že se tím každý zabýval nějakou dobu, někdo víc, někdo míň, jak je to s vesmírem, s Bohem, s postavou toho člověka tady mezi ostatníma tvorama, že ho něco odlišuje a co to je. No, takže to tam je všechno nakousnutý v tom Františkovi a zarámovaný je to Bráníkem, těma hospodama a alkoholem, který taky je nejdostupnější činidlo, který člověka jako posouvá transcendentním způsobem. Samozřejmě pak, když se to vymkne, tak ta transcendence je nicota a to je to peklo právě. Tak takové otázky jsou tam. Takže je to pro přemýšlivé posluchače. Ono už to, že je to 28 písniček, je proti duchu doby, kdy ani alba se nevydávají, protože lidi neudržejí pozornost díl než ty 3 minuty na písničku. Tak... Prý ne, no. Teď už jsem se dozvěděl, že dokonce mladá generace, ale ať už jim tady, tady tu zadnici neomejváme, už jsme na to narazili a nechci zároveň tady odbočovat. Ale... Jsou hrozný, panáčku, jsou hrozný. No a já jsem se teďka třeba dozvěděl, že oni už dokonce ani videoklipy neřeší, že už i to je jako přežitej a moc dlouhý formát, takže teď zase, jak jedou ty TikToky, ty aplikace, že vlastně už dokonce i ten současný mladý interpret řeší jenom ty short, jako ty krátký šoty, třeba 20 vteřin, a to, což teda, už jsem se trošku zděsil a říkám, to se mě opravdu jako netýká při představě, že bych s kapelou už jako nedělal klipy, protože už ani to jako nikdo nekouká. Ale to natočení je levnější zase určitě. No, to asi jo, protože tam je dokonce asi jako úzus to vzít mobilem, šup, jo, hnedka to tam naládovat a minimálně 3x týdně. A oni i se zlepšili v rychlosti střídání záběru, protože to pro mě už je nekoukatelný, ta frekvence, já tomu nerozumím. Na to vidím jako takový prostě flekatý pásmo. Pojďme se ale vrátit, abych nerataj ten čas samozřejmě věnoval těmhletěm věcem. Co byla podle tebe nejkrásnější vlastnost Franty Sahuly?
nejkrásnější vlastnost, to se nedá říct, abych nedal jako žádný superlativ, ani tam, ale to byla taková typická a to bylo to pábení, teda bych použil to slovo, protože to bylo žvanění o čemkoliv a on se z toho dokázal rozvinout a rozjíždět nápady, který kdyby někdo vychytal, tak ne všechny, že by se sypalo z toho geniální věci, ale byly tam zárodky i, jak vzpomínal minulý týden, jsme byli někde s Davidem Matáskem, jak vzpomínal, že někde seděli spolu a že se dostali na nějaký film a že v podstatě zasahuje vypad scénář, takový hrubý něčeho, a že to mělo hlavu a patu, nebo námět, jo, to nebyl scénář samozřejmě, ale zároveň tohle ta žvanivost někdy nesnesitelná, už jsem se naučil, když jsme spolu jezdívali, on byl asi 4x ve třech sestrách a 4x ne, vždycky se vyhodil sám nějak, pak přišel, takže jsme byli někde na turné a po ránu jsme třeba pili kafe, tak ta kocovina, čekali jsme na oběd, teda on nejet moc, já jsem čekal na oběd, on pil malý pivo a žvanil. A tenkrát byl ještě tištěný noviny, oni možná jsou, já už jsem dlouho neměl v ruce, jsem si četl ty noviny a už jsem podle toho toku řeči, jako, tak jsem poznal, kdy mám reagovat. Takže jsem si četl noviny a říkal, jasně, fakt jo, nekecej. A on povídal, vůbec mu to... Spokojený. A takhle jsme trávili jako čas spolu. A pak jako, když bylo, pak už se mi taky chtělo povídat, jak jsem se přidružil. A bylo to fajn. Ale dalo se kdykoliv vstoupit, vystoupit a nic podstatného jako neuteklo člověku. Ale on naopak to občas toho vzniklo. On to povídal zase v oko a tím pádem padalo pod stůl. Třeba tam říkal nějaký úžasný věci, který díky tomu jsem prošel. No. Ale to byla vlastně taková nejvíc zajímavá a právě jak byla někdy příjemná, tak byla někdy nepříjemná. A někdy to bylo úplně nesnesitelné, když už byli všichni hodně utáhaný a on nezavřel, to bylo opravdu jako hoďte na něj deku. No. Ten aktuální počin, tři sestry a synové, František z Braníka, logicky čerpá hlavně z těch osmdesátek, my jsme si to ještě teďka hezky řekli, trošku bokem. Jaký vztah máš ale vlastně dneska k hospodám jako takovým, tý hospodský kultuře český? Já jsem samozřejmě pročetl nějaký předchozí rozhovory a nedávný. Zajímá mě samozřejmě i teď tvůj názor, který asi jako není úplně... Ne. Vidíš to růžově. Vůbec to ne. Už to zůstalo pro mě, to vlastně dostalo takový ten význam, který to mělo asi původně mít a to je jako zdroj pokrmu, aby se člověk najet. Takže já, když někde jsem mimo domov, tak jdu někam na jídlo a tam proto to je pro mě v restaurace a nejčastěji chodím teda do, teďka mám oblíbený asi rok nebo dva indický, protože to jsem jako jednak nejím maso poslední asi 3 roky. A navíc se mi líbí ten systém, co mě tam jako někdo moc nějak nenutí. A přijde mi to takový vyvážený systém, že prostě já dám nějaký peníze a za to uměrně dostanu jídla a nemám pocit, že bych platil aparát náročního rodinného života majitele restaurace. To se mi v některých restauracích tak jeví. Protože tam mi to přijde, že ty lidi tam přišli odevzdat peníze. My tam jako každý kouká na mobilu, čeká, oni mu tam nosí ty malý porce. Člověk si to vyfotí, hned se tím pochlubí. Sdílej, že jo, kde byli a co byli. No a takhle, já jsem to několikrát říkal, možná se budu opakovat, ale to je silný zážitek, jsem viděl nějakou oslavu mladých lidí, což za nás vypadalo strašně. A oni tam takhle spořádaně seděli a měli ty telefony, a bylo jich asi 10, tak se jako si psali a sdíleli. A každý už se pak věnoval svýmu a to byla oslava. To bylo jako u jednoho stolu. Bujný veselý 20, nějaký bylo 8:30 večer a všichni psali. Ty bo. Ještě mohli mít ty německý ty kužely na hlavě, ty veselý barevní. Když jim německou oslava, aby se to vědělo, tak to mají všichni na hlavě. No, nicméně, ale jak vidíš... Takže já tam nechodím jinak, jo, takové na pivo. A to souvisí s tím, že nějak... Nechci ani poslouchat ty věci, co se řeší, protože bezstarostnost nebo takovej ten pocit meetingu předrevoluční nebo za starých časů v té hospodě, přece jenom to bylo takový jedna, kde se dal trávit čas a dostal se tam člověk k zajímavým knihám a lidem občas, aspoň teda tam, kam my jsme chodili do těch hospod a teď mi to přijde, že si budou všichni stěžovat na cokoliv a budou probírat tu strašnou situaci okolní a mě to přijde jako ztráta času. A tenkrát to neprobíhalo? Já myslím, že nějak míň, že my jsme tohle neprobíhali, jsme spíš plánovali, jako kde se bude hrát a samozřejmě jsme toho dost vypili a vymýšleli jsme blbosti u toho, jako co by bylo takový absurdity až
Ale potom právě, jako jsem začal chodit někde do hospod už tak jako častějc a bez kapely i tak jako jenom zatím, tak samozřejmě jsem se nevyhnul tomu, že tam sedějí lidi, kteří se neumí nějak bavit. Taky tam je spousta fotbalu a mě fotbal nezajímá. Takže to je, já jsem vlastně, já nevím, já bych nepatřil do... To takový ty ideální hospody, a mě to možná vyhodil. No, možná, že jo. Nicméně tedy zásadní otázka, není tím pádem jako ohroženo tvoje psaní? Protože jako tvoje texty... No, ohroženo myslím, to není, ale inspirace. O tom to už jako všechno bylo. A když, tak já můžu se vracet ve vzpomínkách na ty hospody, jak mi to utkvilo, a to už bude taky idealizovaný, jo, takový ty nepříjemný věci, jak nám někde nenalili, jak někde si k nám sednul nějaký černý Petr, který žvanil a kazil nám zábavu celý večer, to člověk vyfiltruje, vzpomíná ty, myslí si, že to bylo pokaždý, že tam bylo to strašný veselý a ty krásný holky přišly a smály se, no, tak většinou nebylo, ale to se může, já si všímám jenom třeba toho, jak pouhých 30 let vlastně, nebo 15 let od zabití Sahuly a 30 let od nějakých, nebo 35 od těch událostí, tak jak už to je nedávná historie a už dostává osobitej rámec, protože moje zpracování je nějaký, a teď jsem viděl někde na nějakém YouTube zpracovaný taky příběh Františka Sahuly někým, kdo zase čerpal od někud jinak a zase to vypadá trošku jinak. Jo. Pamětníci mizej. A to souvisí i s těma hospodama, s těma mýma zážitkama z té doby, že stačí 30-40 let a už je to všechno jinak. Jo. Takže mně přijde úplně nedůvěryhodný jakýkoliv v dějinách brát tvrzení, jakože tak to bylo určitě, protože to každý přepsal tolikrát. Jo, že to je chiméra všechno. Nicméně třeba Radim mi tady napsal, nebo nám, tobě, o čem by Lufananek nikdy nenapsal text. A ještě taková podotázka, co si myslí o vulgarismech v textech? No tak já začnu vulgarismama, tak včera jsme zrovna byli v Brně, kde s náma pro nemoc doktora Pečeného z doktora PP vystoupil narychle náš kamarád Záviš, který jako používá vulgarismy, ale tak hezky do těch básniček zasazený, že to je prostě, že to je až poetický, bych řekl. A Záviš, co se nám podařilo, on bude i příští úterý s náma v O2 Areně jako čestný host, bude otvírat koncert. Takže náš. Sám mistr. Sám velký mistr poprvé. V tomhle domě velký. A to jsem moc rád, to si myslím, že jsme udělali velkou věc. Takže ty vulgarismy tím pádem jako ty mi nevadí, když jsou smysluplně použitý, jo. Když je to jako jenom na efekt, aby to bylo co nejhnusnější slovo, je to jako prázdný, nemá to žádnou vazbu s obsahem, tak to je zbytečný. To je zbytečný. Sám jsem to už taky zredukoval, jako se snažím neklít tolik, protože to je z toho nervózní divoko. Já se rozčuju, ať už třeba zmiňovám dopravní situací, tak právě pak lítají hrozný slova. Já jsem hlavně vypadám jak na super jak bizon. No, tak je to takový, ale člověk si nepomůže, to je v té povaze, tak se řeším to tak, že nejezdím vyhýbám se zónám, jako je Praha, takže jezdím dopravou a jsem úplně v klidu. No a druhá věc, jako to bylo... O čem by nikdy to nenapsal? To jsou takový text. Zase jako nikdy a vždycky a nejlepší, já to neumím tohle. To nenapadá. To někdo na první dobrou třeba řekne, politika neexistuje, nebo... Ono je to takový, u stáru člověk zjišťuje, že to všechno jako proniká z té černé a bílé do jakýsi šedi, která je buď černější nebo bělejší. Takže ta politika může být někde, aniž to člověk jako řekne, že to politické, protože co je politický, to je jako něco, co se týká větší skupiny lidí, nějaký názor, tak já jako razím třeba politiku toho, že, nebo jsem razil, že by se mělo kouřit v hospodách, to je taky politika, pak je jako pravda. Nějaká toho zřízení, nebo ta velká, tak jako to, myslím si, že bych jako nepsal asi, ne, že by mě o to nějak hrozně žádali, ale nějaký politický stran, kdybych chtěl jako hymnu svoji nebo tak, tak to bych asi ani neuměl. No. Jasně, takže no. Já myslím, že zodpovězený. To je tak nejblíž tomu nikdy. Zároveň tedy, jak už jsme zmínili, když už tedy víme i speciálního hosta na vašem koncertě v O2 Areně, který se tedy uděje už za pár
za pár a teď 19. Myslím, že napínáš takhle schválně. Ne, já blbec jsem si to tady, mám tady jenom 12 a nedopsal jsem si to hlavní číslo, takže víme, že v prosince a teď už je víme, že 19. Děkuju. A snad budeme všichni zdraví, protože kromě toho ještě Rosťa kapelník Simu Výčepu, který s náma hraje pravidelně na koncertech, tak včera taky nebyl, protože ho zkosilo něco asi podobného jako toho pana doktora. Jasně. Takže taky dokonce jako říkal, že má covid, se to jako zjistil testama, takže byl na neschopence, takže my ostatní to nemáme, ale je to takový, že je toho hodně, tak budeme bojovat a dělat všechno pro to, aby jsme tam byli v co nejhojnějším počtu. Mm-hmm. No a já než tedy poděkuju za tvůj čas a za návštěvu, tak jenom lehkej výhled Tří sester třeba do příštího roku, jestli můžeme prozradit nějaký plán, nebo prostě to bude v duchu aktuálního alba a s ním pojedete prostě další. Hele, to my nemáme, ono to album je taky dost výjimečný a je takový pro nás jako v nejlepším slova smyslu underground a za těch 37-8 let vlastně už to bude teďka 39. tak máme tolik písniček, že máme ten program víceméně pevně posazený z těch hlavních hitů, který musí být. Takže to se jede hlavně na těch koncertech, které budou vypadat podobně jako v minulých letech. To znamená nějaký takový ty sokolovny kluby, my tomu říkáme koncerty pokory, to je na jaře. A na podzim, aby jsme si připomněli, z jakých poměrů jsme vyšli. Aha. A pak je letní turné, to je základ takovej, plus nějaký festivaly jsem tam, ale hlavní to turné naše a to je půlka května až půlka září. A pak vlastně po podzimní pokoře bude zase zimní turné, který teď jako je s těma Horkýžma, to je listopad, prosím. Mm-hmm. Takže každopádně tady po O2 aréně, jak už to začíná být čím dál populárnější, nepřijde nějaký pokořování těch met typu, že třeba Tři sestry oznámí Eden nebo Letňany. Ne. Rozhodně to není v plánu, jako může se to stát někdy, ale asi zatím, ten příští rok by měl být tak, jako jak jsme zvyklí, my naši fanoušci najdou všechno na stránkách a na sítích. A těšíme se na ně. Já moc krát děkuju, tady ještě jednou, že jsi dorazil, děkuju za tvůj čas, ať se všechno vydaří, ať vydrží to zdraví. Aspoň do 19. Aspoň do 19. Lou Fanánek Hagen, můj dnešní host na Rockzone 105.9. Tak jo, mějte se, ahoj. Co právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví? Co zajímá vás? Jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Frödeho. Každý čtvrtek v jednu na Rockzone 105.9.